I mládežnických hokejových lig se dotkla reprezentační přestávka. Ta je však už minulostí a extraligový mladší dorost Zubrů tak v úterý pokračoval dalším z pětizápasové série domácích utkání. Přerov v poslední době nezažíval zrovna úspěšné období a do souboje s druhými oceláři Střince vstupoval se třemi porážkami v zádech. A i tentokrát vedl dlouhou dobu soupeř, který otevřel skóre zápasu hned v první minutě. Zubrům se ale parádně vydařila třetí třetina, v níž srovnali a plášku v gol v 59. minutě definitivně nasměroval domácí za vítězstvím. Přerov tak porazil Třinec 5-4 a v tabulce stojí na čtvrtém místě. Další zápas odehraje mladší dorost v sobotu od 12 hodin, kdy doma vyzve Vítkovice.